Mýty a fakta. Mýtus. Autismus automaticky znamená vysoký intelekt. Fakt. Autismus se často pojí s poruchami intelektu. V běžné populaci se poruchy intelektu vyskytují asi u 1% osob. Zhruba polovina dětí s poruchou autistického spektra má intelektové schopnosti v pásmu výraznějšího deficitu. Mezi osobami s autismem má IQ nižší než 70 zhruba 1/3 dětí a u 25% spadá intelektový výkon a adaptační schopnosti do hraničního pásma IQ 71 až 85. Zbytek populace osob s autismem má intelekt v normě, tedy v pásmu podprůměru, průměru a nadprůměru. Schopnosti bývají často velmi nerovnoměrně rozvinuty. Některé osoby s autismem patří mezi nadané, často ale čelí riziku, že autismus u nich není diagnostikován a obtíže, kterým osoby s autismem a vysokým intelektem čelí, jsou nesprávně považovány za důsledek vysokého intelektu.